Wes Anderson je jeden z nejzvláštnějších režisérů, kterého jsem kdy objevil. Má zvláštní styl vyprávění, dialogů a vizuálů, který je většinou hodně barevný, symetrický až skoro loutkový. A proto je tak moc úžasný. Mezi jeho nejznámější filmy patří Grand Budapest Hotel, Fantastic Mr. Fox a nebo Moonrise Kingdom. Tento rok nám Wes Anderson naděluje jeho 12. film jménem The Finishing Scheme. Před pár dny vyšel trailer na film Finishing Scheme a já se vám v tomto videu pokusím představit herce a o čem tento film asi bude. Hned na začátku traileru uvidíme hlavního hrdinu, kterého si střihne Benicio del Toro, která můžete znát z Guardians of the Galaxy jakožto sběratel. Toho vidíme, že přežil 6. leteckou havárii. Má 10 dětí, 9 chlapců a 1 dceru. Právě dceři se rozhodne dát svůj vlakový podnik, jenž budoval desítky let. A zrovna v tom okamžiku se významní lidé světa pokusí spiknout, aby získali tento podnik. Už v traileru zjistíme, že film bude neskutečná komedie, která si myslím, že nebude všem sedět. Wes Anderson má hrozně divný humor, který já osobně mám rád. Tento film bude zároveň akčňák, ale nepředstavujte si to jako něco takového. Ale spíš něco takového. Dále se ve filmu objeví hvězdy jako Scarlett Johansson, Benedict Cumberbatch, Tom Hanks, Bryan Cranston, Matthew Amerlick. Jednoduše hvězdnými herci je tento film nabušený a já se na to už nemůžu dočkat a doufám, že to bude stát za to. Ale to se dosvíme až začátkem června. Vy mi mezi tím můžete rád vědět, jestli Wese Andersona znáte nebo ne. Potažmo, jaký je váš oblíbený film od něj. Trailer na Finishing Scheme máte v popisku. Můžete dát like, odběr, sdílet video anebo napsat nějaký hezký komentář. Dejte odběr Digimu, protože mi dělá postavičku. Má super content a je to borec. Odkaz budete mít také v popisku. Doufám, že máte hezký den. A ahoj.